Tak a my vás srdečně vítáme u další lekce jógy z Vietnamu. Bude to pátá lekce pro vás, kteří jste s námi začali, to znamená pro začátečníky. Každopádně tato lekce už bude těžší, protáhnete si celé tělo a my z Lin věříme, že se vám bude líbit. Takže pojďme si zacvičit a já si pro vás připravuju další živé vysílání už za pár dní. Takže ať se vám daří a budu se snažit vám přeložit to, co bude potřeba. Xin chào everyone. My name Lin. Welcome to the lesson 5 for yoga beginner. Okay, now we got to start. And your palm together. Left front of your chair. Spojte svoje dlaně, narovnejte svoje záda. And we are going to chanting Om 3 times to connect energy in your body. A začneme s pěvným Om, abychom se spojili se svým tělem. Close your eyes. Zavřete svoje oči. Inhale. Nádech. Pomalu otevřete vaše oči. And now we are going to the practice breathe in and breathe out. Začneme praktikováním nádechu a výdechu. Spojte ukazováček a palec. Lay on your knee. Dlaně nahoru, položte ruce na vaše kolena. Now inhale, expanding your abdomen. Vystrčte vaše bříško. Itself, really your abdomen. Vtáhněte vaše bříško. Inhale. Vystrčte vaše bříško. Exhale. Vtáhněte vaše bříško. Inhale. Vystrčte, povolte vaše bříško. Exhale. Vtáhněte vaše bříško. Inhale. Exhale. Inhale. One. 2 3 exhale 6 5 4 3 2 1 inhale 1 2 3 exhale 6 5 4 3 2 1 inhale exhale inhale exhale inhale exhale and now maintain your breath in and breath out normal. Soustřeďte se na přirozený nádech i výdech. Slowly, slowly open your eyes. Otevřete vaše oči. Now we are going to the warmth of your body. Lay your feet. Nyní zahřejeme tělo. Inhale, put your elbow up. Pomalu kroužíme dozadu, lokty nahoru. Inhale. Exhale. One more time. Inhale. Exhale, opposite side. A na druhou stranu. Inhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay, and now stretch your arm forward. Pořádně napněte vaše ruce a kroužíme zápěstím. Na druhou stranu. Natáhněte se z ramen nahoru, položte ruku vedle sebe,
If possible, you can your elbow on the floor. Můžete položit loket na podlahu, nahoru. Opět předloktí na podlahu a druhou ruku natáhnout. Držte ramena otevřená. Nahoru vytáhnout se z ramen. A předloktí na podlahu. Ještě jednou. Vytáhněte se z ramen. A položte předloktí na podlahu. Vydržte v této pozici. Vytáhnout z ramena na druhou stranu. Vydržte. Snažte se tu horní ruku napnout, co nejvíc vám to půjde. Vytáhněte se z ramen. Napněte vaše nohy. Vytáhněte se z ramen. Pomalu otočte trup. Na druhou stranu. Nahoru vytáhnout z ramen. A na druhou stranu. Nahoru vytáhnout z ramen. A na druhou stranu. Vydržte v této pozici. Vytáhněte se z ramen. A na druhou stranu. Vydržte v této pozici. Držte ramena otevřená ve stejné úrovni. Napněte prsty. Vytáhněte se z ramen. Pomalu chyťte svoje prsty. Snažte se předloktí dostat na svoje nohy a hlavu položit co nejníž. Pokud vám to nejde, pokrčte nohy v kolenou a vydržte v této pozici. Musíte cítit napětí ve stehnech. Vytáhněte se z ramen. Nyní se postavte. Your feet together. Your arm. Tak spojte svoje dlaně. Stoupněte si. Inhale, bring your arm. Vytáhněte se z ramen. Exhale. Bump together front of your chest. Inhale, bring your arm. Nahoru vytáhněte se z ramen. Do předklonu a snažit se položit dlaně na podložku. Natáhněte jednu nohu dozadu, druhou nohu dozadu. Položte kolena na podložku, pokrčte ruce, dotkněte se bradou podložky. Položte se a pojďte do kobry. Záklon. A zase nahoru. Vystrčit zadeček nahoru. Zvedněte nohu, pokrčit. Krok dopředu. Druhou nohu dozadu, pokrčit. Krok dopředu. A nahoru vytáhnout se z ramen. Co nejvíc, až do záklonu. Teď na druhou stranu. Vytáhněte se z ramen. Pomalu dopředu. Nohu dozadu. Druhou nohu dozadu. Nohy držte napnuté. Položte se na kolena. Pokrčte ruce v loktech a položte vaši bradu na podložku. Pojďme do kobry. Záklon. Zvedněte zadeček nahoru. Jedna noha dozadu a dopředu mezi ruce. Druhá noha dozadu a dopředu mezi ruce. A pomalu se zvedněte. A vytáhněte se z ramen, co nejvíc to jde. Inhale.
exhale up. Exhale forward. Inhale, straight your front leg back and raise your knee on the floor. And now, inhale, bring your arm up. Exhale, try to open your arm. Držte otevřená svoje ramena. Inhale, try to lower your bottom. Snažte se dostat vaše boky níž. Exhale, try to lean back. Zaklonit se. Inhale, up. Natáhnout ruce, napnout. Exhale, lay. Položit je na podložku. Inhale, let your knee up. Exhale. A druhá noha, druhá strana. Inhale, stretch your. Krok dopředu, boky dolů, zadní noha je napnutá. Vytáhněte se z ramen nahoru, držte ramena otevřená. Snažte se dostat pánev dolů. Inhale, play your elbow on. Položte si předloktí na koleno. Exhale, bend your knee and you hold your right. Měli byste cítit napětí v zadní noze. Inhale. Snažte se druhou rukou. Keep in here. 5 4 3 2 1 Exhale, play your palm on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Freak out. Výdech. Freak in. Nádech. Freak out. Výdech. Now, inhale, bring your arm up. Exhale, you twist your left leg. Keep in here. Vydržte. Inhale, try to bring up your spine. Napněte vaše ruce. Exhale, fall forward and hold your fist. Položte na vaší holeň bradu a přitáhněte se k holeni. 5 4 3 2 1 Ještě jednou. Keep in here. 5 4 3 2 1 Inhale, bring your arm up. Exhale, plant your palm on the floor. Now, inhale, straight your knee up. Exhale. Inhale, step your right leg forward. Exhale, lower your left knee on the floor. In here. Inhale, bring your arm up. Exhale, try to open your chest. Otevřete vaše ramena a vydržte v této pozici. Inhale. Exhale, lower your. Snažte se body. Dát svoje boky níž. 5. Vydržte v této pozici. 4. 3. 2. 1. Inhale. Exhale, place your palm on the floor. Okay. Inhale, bring your knee up. Exhale. Okay. One more time. Inhale, step your bracelet forward. Exhale. Now, inhale, arm up. Exhale. Open your chest. Okay. Inhale, bring your knee. And you hold. Chyťte si rukou nárt. Exhale, place your elbow on the knee. Položte si opět předloktí na koleno a vydržte. 5 4 3 2 1 Exhale, place your palm on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Freak out. Výdech. Freak in. Nádech. Freak out. Výdech. Freak in. Freak out. Okay, and now inhale, bring your arm up. Exhale, keep your knees straight. Inhale, try to bring up your
spine is self for four. And you hold your fist. Inhale. Exhale. Lower your knee. Head on your knee. Keep in here. Snažte se hlavu držet na natažené five, noze. Four. Vydržte v této pozici. Three. Two. One. Inhale. Bring your arm up. Exhale. Okay. Five. Four. Three. Two. One. Inhale. Come to the center. Exhale. Place your palm on the floor and concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Inhale. Keep your knees straight. Napněte zadní nohu. Exhale. Druhou dejte dozadu. Keep in here. Five. Vydržte v této pozici. Four. Three. Two. One. Now. Inhale. You turn your body. Turn your fist. Tak a otočíte se na bok. Vaše chodidla směřují nyní obě do strany. A snažíte se udržet na ruce a druhou ruku zvednout, aby obě ruce byly v jedné přímce. Držte boky nahoře. Nenechávejte spadnout boky dolů, ničili byste si dolní záda. Five, four, three, two, one. Exhale, place your palm on the floor and concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Opposite side. Druhá strana. Opět nohy rotací. Inhale, bring your arm up. Nahoru ruku. Ruce jsou v jedné přímce. Boky zvednout. Výš. Five. Four. Three. Two. One. Exhale. Place your palm on the floor. And concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. And now, inhale. We are going to down dog. Zadeček nahoru. Keep in here. Hlavu mezi ruce. Five, a vydržte v této pozici. Four, three, two, one. And now, inhale. Bring your. Natáhněte nohu dozadu, pokrčte koleno k lokti a zpátky pokrčit koleno k lokti. Dozadu natáhnout koleno k lokti. Vydržte v této pozici. Four, three, two, one. Exhale, place your leg on the floor. Posaďte se na podložku. Zadní noha je natažená. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Okay. Now, inhale, open your chest. Otevřete vaše ramena. Exhale, keep in here. Five. Four. Three. Two. One. Inhale, bring your arm up. Ruce nahoru. Exhale. A pomalu dopředu, dopředu. Lay your palm on the floor. Natáhnout na podložku. A vydržte. Hlavu položte na podložku. Five. Four. Three. Two. One. Inhale, come up. Exhale. Now you turn your body. Inhale. You bend your left knee. Chyťte si váš nárt. And you hold your. Dejte si ho do do předloktí. Inhale. Bring your right arm up. A druhou ruku nahoru. Exhale. You can turn. A snažíte se chytit si obě ruce za hlavu. Keep in here.
Vydržte v této pozici. 5 4 3 2 1 Inhale. Exhale. Release your arm, release your leg and place your palm on the floor. Concentrate on your breath in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. And now inhale. We are going to the down dog. A opět do stejné pozice. Zadeček nahoru, nohy i ruce jsou naplé, hlava je mezi rukama. Druhá strana. Zvedněte druhou nohu, napnout dozadu, pokrčit koleno k lokti. Koleno k lokti. Koleno k lokti. Vydržte v této pozici. 4 3 2 1 Exhale. Play your. Opět se položte na podložku. Zadní noha je natažená. Ruce jsou naplé. Jste opřeni o svoje prsty. Otevřete vaše ramena. Exhale. Inhale. Exhale. And now inhale. Bring your arm. Ruce nahoru. Napnout, položit před vás na podložku, hlavu položit na podložku, výdech, nádech, výdech, inhale, bring your arm up. Exhale, play your bum on the floor. Okay, now inhale, bring your. Tak opět pokrčte zadní nohu, dejte si váš nárt do loketní jamky. Inhale. A druhou ruku napnout nahoru, pokrčit a snažte se ruce chytit. Try to open your shoulder. Otevřete vaše ramena. A vydržte v této pozici. 5 4 3 2 1 Uvolněte vaše ramena. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Inhale. Go into the down dog. Exhale. Inhale. Exhale. Try to play your elbow. Položte se na předloktí. Nohy vzadu jsou napnuté. Stojíte, jste na celých chodidlech. Inhale forward. Pomalu se posouváte dopředu rukama. Exhale. A prohnete, propnete záda směrem dolů a jdete dopředu. A zase zadeček nahoru, hlava dolů. A jdeme dopředu. Že pak je rovnoběžně loket s ramenem. Vydržte v této pozici. 5 4 3 2 1 Nádech. Výdech. Nádech, výdech, nádech, výdech. Tak. Pojďte na všechny čtyři. Nohy máte opřené o prsty, vzadu. Dlaně máte položené na podložce. Zadní nohu pokrčte a zvedněte. Stehno je rovnoměrně s podložkou a opačnou rukou si chytněte váš nárt a snažte se propnout. Nohu zvedněte nahoru, ruka je napnutá.
Vydržte v této pozici. 3, 2, 1. Is self. Place your knee and place your palm on the floor. Concentrate on your breathing. Breathe out. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Okay, opposite side. Now inhale, bring your knee. Druhá strana. Exhale. Opět chytnete protilehlou rukou svoje prsty a snažíte se nohu zvednout nahoru. Ruka je napnutá. A vydržte v této pozici. 4 3 2 1. Exhale. Place your knee on the floor and concentrate on your breathing. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. And now lie down on the mat. Položte se na podložku na bříško. Keep your spray. Napněte vaše ruce dopředu. Now, tighten your abdominal. Tighten your thigh. Now, inhale. Bring your arm up, your chest up, and your knee. Zvednete vaše poprsí, vaši hruď z podložky a stejně tak i napnuté nohy. Nohy máte napnuté. Prsty jsou napnuté. Ruce máte napnuté. Knee up. 5 4 3 2 1. Položte se na podložku. Concentrate on your breathing. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Now bend your knee and you hold your fist. Tak chytněte se svoje nárty. Tighten your abdominal. Zatněte bříško. Inhale, lift up your head. Snažte se zvednout vaší hruď z podložky. Otevřete ramena. 5 moving 4. A snažte se kolíbat dopředu. 2 1. Exhale. Položte se na podložku. Stretch your leg on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. And now turn over. Otočte se. Lehněte si na záda, na podložku. Tak. Inhale, bring your right leg up. Zvedněte naplou nohu nahoru. Pokrčte ji. A položte si ji patou na vaše stehno druhé nohy. Snažte se dostat koleno co nejníž. Zvedněte druhou naplou nohu. Chytněte si rukama pod kolenem. A snažte se naplou nohu přitahovat k vašemu hrudníku, co nejvíc to půjde. Vydržte v této pozici. 5 4 3 2 1. Pomalu vraťte nohu na podložku, druhou taky. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Teď po druhá strana. Napněte druhou nohu nahoru, pokrčte ji v koleni a položte si ji nártem na stehno. Snažte se koleno pokrčené nohy dostat co nejníže na zem. Druhou nohu zvedněte nahoru, chytněte si ji za lítko. A snažte se jí co nejvíc napnutou přitáhnout k vaší hrudi. Vydržte v této pozici. 4 3
two, one, exhale, play your legs on the floor. Vraťte vaše nohy na podložku. Nádech, výdech. Nádech, výdech. And now bend your knee. Now inhale, lift up your. Tak snažte se zvednout vaše napnuté nohy. Vydržte. Snažte se zvednout zadeček co nejvíc. Pokrčte vaše nohy. A pomalu, pomalu je pokládejte dozadu. Inhale. Snažte se položit nohy až na zem. Natáhněte nohy a položte je prstama na zem za vaší hlavu. Vydržte v této pozici. Nohy pokrčte. Vraťte je z podložky zpátky do vzduchu a pomalu pokládejte vaši spodní část zad na podložku. A natáhněte vaše nohy. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Pokrčené nohy si chytněte spojenýma rukama a snažte se zvednout se z podložky a vrátit se zpátky kmitem. Zvednout se z podložky, vrátit se zpátky. Zrelaxujte vaše ramena. Spojte vaše dlaně. Nyní budeme praktikovat třikrát OM pro ukončení dnešní lekce. Zavřete vaše oči. Nádech. Tak doufáme, že se vám dnešní lekce líbila. Věřím, že jste viděli, i když je kolem nás tma. Každopádně jsme se snažili, aby jsme pro vás tuto lekci mohli dneska odvysílat. Pokud se díváte na link, který je u tohoto videa, tak tam je odkaz na moje knížky, protože se ptáte, kdy bude dotisk, takže dotisk je hotový. A pokud se těšíte na cestu k mému majáku, která bude už brzy v předprodeji na mém webu, a nečetli jste Maják v srdci, tak si ho přečtěte, i kdybyste si ho měli půjčit v knihovně, protože knížky určitým způsobem souvisí. To znamená, že Maják je o tom, jak se dostat ke svému já, jak najít svoje poslání a jak určitým a velmi specifickým způsobem najít sebe sama, jak se propojit na mentální i fyzické úrovni. A cesta k mému majáku bude o tom, jak toto všechno uvést do praxe. I když máte pocit, že ve víru těch všedních dní to zkrátka občas nejde. Já doufám, že se vám hodiny slin líbí. Doufám, že teď máte 5 lekcí, které můžete opravdu opakovaně cvičit a zlepšovat svoji stabilitu. Protáhnete se svoji koordinaci pohybu, svoji flexibilitu a zkrátka uvidíte, že pokud budete cvičit každý den, tak se začnete už během 2-3 týdnů cítit mnohem lépe. Já vám pro toto držím palce, mějte se krásně a my se pro dnešek s vámi loučíme. Mějte se hezky.